Vladimír Furdík je zkušeným a velmi talentovaným kaskadérem a znáte ho z Game of Thrones. Miluje koně a rád se na nich prohání a znáte ho z Game of Thrones. Všichni mu říkají Vlad nebo Furdo. Znáte ho z Game of Thrones. Žije velmi kočovným životem a když už je zpět ze světa a hollywoodských studií, potkáte ho maximálně 2 měsíce v roce tady v Čechách. Jo a hlavně, znáte ho nejspíš, co by Night Kinga z Game of Thrones. Vlado, my máme ve znaku chameleona. Vy jste taky takový chameleon, protože zrovna Game of Thrones, dalo by se říct, že diváci vás znají a zároveň neznají, protože vy jste tam celou dobu namaskovaný. Máte rád to chameleonství? V podstatě chameleonství musíte, prostě to mám celý život vlastně. Já sám celý život, keď som normálny na placi, ja som vždy takýmto. Ale ľudia mi hovorí, že mal by si stále mať taký... Výraz nejaký? Ne. Mal by si mať stále úsmev na tvári, keď pracuješ v tomto biznise. A stále sa tváriť super a všetko je super. A tej chvíli ľudia si dajú otázku, ten je nejaký v pohode. Mm. Ten to má všetko pod kontrolou a pritom vy to nemáte pod kontrolou. Ale takže jenom ten úsměv. Ne až tak, ale prostě to zvládnem. Musíte se více snažit, jo? A to zvládnem a pritom máte chuť sa tvariť. Ježiši, já už to nezvládnu. Jak to dám? Takže myslím si, že to chameleonství a toto kaskaderství moje choreografie tiež musí být také na placi stále v pohode. A je to o nějaké vnitřní síle, protože jako kaskader asi potřebujete tu vnitřní sílu. Možná i nějakou, třeba i, nechci říct příliš duchovní nebo spirituální, ale určitě třeba nějaká meditace nebo takové to usebrání se dovnitř? Musíte si věřit v tomto, musíte to dát. A i když velakrát jsem se ocitol v situaci, že to nedám, hlavně jsou to byly technické kaskaderské výkony, nie těžké, ale technické. A teď som si povedal, to nedám, to sa nedá dať. Ale sa nejako nutorne zoberiete a dáte to dokopy a dáte to a potom sám sebe sa čudujete, že ste to dali. Takže ja si myslím, že si musíte veriť, že to dáte. Byl nejaký moment, kde ste s tým normálne chtěl praštiť? Bolo veľakrát momenty pri filme, keď hlavne keď boli dlhé nočné scény, alebo bola zima strašne, alebo sa točilo 17 hodín niekde v nejakom zlom počasí, tak si mali ste chuť to zabaliť. Mm-hmm. Ale inak som sa z toho vždycky vyspal. Čtení tě mění je hlavne o knihách a zajímá mě, jestli Game of Thrones ste si přečetl pouze jako scénář, byť tam nemluvíte teda, ale musel ste znát scénář. A teď jsme se hlavně dozvěděli, že scénář znali jenom kaskadéři úplně celý. A nebo jste si opravdu přečetl tu knihu? Četl jste si aspoň jednu? Já jsem totiž to, aj když robím jakýkoliv film, a veľa choreografov se snaží hledat nějakou ideu od někoho jiného na YouTube alebo někde. Ale já jsem ten typ choreografa, který se postaví do prostředí tělocvičně a snaží se vytvořit něco, čo ma tej chvíli nápadne, takže snažím sa niekoho napodobňovať. Knižku, keby som čítal, tak by som bol trošku nestranný, že chcel som byť nestranný voči tomu príbehu, ktorý už bol ako. Aj keby som pripravoval tieto scény a preto som sa nesnažil čítať tú knižku, ale chystám sa na ňu. Máme ich doma všetky. O Game of Thrones, lebo milujem fantasy knižky, lebo na nich som vyrastal. Vždycky som mal nejaké ráto dobrodružstvo. Scenáre som si prečítal, áno, to som musel vedieť. Ten scenár sa menil každú chvíľu, hlavne texty, takže to som vždycky musel tým prejsť. Čo sa týka tých knižiek, tak keby neboli knižky, môže tu nesedím, pretože knižky mi spravili, mi vytvorili môj svet, ktorom a ten svet som si chcel do toho sveta, ten svet, co si chcel priniesť zo svojho života. A vlastne ja som vyrastal na tých Verneovkách a Majovkách a proste, keď som mal 15 rokov a mal som možnosť, niekto mi podal ruku a ja som ho chytil a ja som vstúpil do toho oddielu, ale
a splnil sami svůj sen, že jsem si mohl sám na toho koně. Aha. Například, čo jsem vždycky čítal o těch dobrodružstvách. Takže v tomto zmysle mi to zmenilo, knižky mi zmenili, protože já jsem jako děcko jsem dal někdy, si pamatám, jsme cestovali na zájazd do, na lyžařský zájazd v 8. triede to bylo a já jsem vám dal jednu knižku z Bratislavy do Tatier, jsem dokázal prečítať. Takže já vždycky, keď jsem někde išel, vždycky 5-6 knižek so mnou išlo. Čo je výborné na té knižke, na jakékoliv knižke vystupíte do toho príbehu. Keď pozeráte kino, tak nestupíte úplně do toho príbehu, ale v té knižke vlastně se stanete súčasť toho príbehu. Nie som úplně ten typ člověka, který sa dokáže, že má čas na to, aby sa pustil do nějakého ťažkého príbehu. Vy hodně cestujete, tak možná při tom cestování nějaká ta kniha je s vámi? Je so mnou, já si stiahnem vždycky do svojho iPadu, si stiahujem knížky, ale stiahujem si stále. Kdybyste nebyl kaskadér, co by vás ještě lákalo v tom životě? Rybár. Aha. Ale někde, alebo námorník, čo som aj kedysi som sa chcel stať námorníkom, ale podstupu, ale teraz v tejto dobe milujem, lepšie povedané už dlhšie, milujem vybudovanie, jak by som povedal, záhrady, starať sa vytvoriť záhradu. Proste mám rád... Divokou? Mám rád kombináciu divokého a normálneho, žiadna kopia nejaký japonský záhrad alebo niečo iného francúzského štýlu, ale vedel by som ľuďom vytvoriť záhradu snov. Takže vy byste byl ten, který by vytvářel zahrady lidem? Záhrady. Aha, takže designér. Designér, to by som miloval. Tak se na to budeme rozhodně těšit, ale ještě musíme skončit Game of Thrones. Co se vám vždycky bude vybavovat? Když se řekne Game of Thrones, co to pro vás znamená a jak vám to ten život změnilo? No, nevím, čím to změnilo život, jako možná, že mi to změní, alebo to uvidíme neskorše. Moc jako... Vy si na to moc nepotrpíte, že jo? To je na vás sympatické. Jeden z mnohých filmů, co jsem si odrobil, tak jsem si to odrobil a jdem domov. A čo mi to změnilo, ještě raz, že uvidíme, ale myslím si, že na tom placi byla velmi dobrá profesionalita. A možná to bylo tím, že ty lidé, ten štáb byl dokopy spolu už asi 8 rokov, takže bylo tam cítit také přátelství, bylo to lepší, nebyl tam taký stres. A... Takže se vám vybaví spíš pocit, nějaká emoce? Ano, pocit, že se nemusíte bát, že to nezvládnete. Kdybyste měl dát našim divákům, kteří se na nás dívají, nějakou radu do života, na kterou jste vy přišel už? Rada do života, věřit sám sebe a když má někdo nějaký sen, nech si ho splní, ale nech se neponáhla. Nech jde pomalý, ten sen si vytvoří, ale nech nečaká, že ten sen si vytvoří hněď. Prostě ta cesta je trošku dlhší. A jako rada prostě je věřit sám sebe, že to dokáže. Děkuju. Když to chcete dokázat, tak to dokážete.